Koho koupí Liverpool? V dnešním videu vám ukážu, kde Liverpool potřebuje posílit, jaký nákupy bych udělal já, zhodnotíme si situaci Delikta, Nikolase Pepeho a ukážeme si i ideální sestavu Liverpoolu jako Práža manažer. A já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbale Tradičně TV. Mimochodem začínáme natáčet více videí taky na Gaming Zone, tak nám hoďte určitě odběr i na náš druhý účet, odkaz máte v popisku tohle videa, ale teďka už pojďme konkrétně na Liverpool. Začneme tím, že se několik hráčů vrací zpátky. Jeden z postů, o který bych za normálních okolností řešil je pravý back, jenže, jak už jsem říkal, z hostování se vrací Nathaniel Klein, takže očekávám, že on bude náhradníkem na pozici pravýho peka. Dále se po zranění vrací Oxley Chamberlain, další obrovská posila, protože před zraněním patřil do základní sestavy a chytil fantastickou formu on by mohl být velkým přínosem a posílením pro zálohu Liverpoolu. Na druhou stranu z klubu ale odešel Starič a zároveň i Moreno, což znamená, že na postu levýho beka je k dispozici pouze Robertson a v momentě, kdy se zraní, tak v týmu není přirozená náhrada, není tam žádný přirozený levý bek. Morenovi nebyla prodloužena smlouva, ale tuhle pozici si myslím, že jsou schopni vyřešit dvěma hráči. Než ale řeknu jich jména, tak je potřeba zmínit, že Robertson odpočinek prakticky skoro nikdy nepotřebuje a nastupuje každou minutu, má nevyčerpatelný fyzický fond a hraje fantasticky. Ale přece jenom v momentě, kdyby se zranil nebo vykartoval, je důležitý mít tuhle pozici nějak pokrytou. Osobně bych zde volil buď Milnera, který hrál levého beka už v minulosti, nebo zde může nastupovat také Klein, který ho už jsem zmínil jako náhradu za Arnolda na pravou stranu, ale ani jeden z nich nemůže být dlouhodobou náhradou do základní sestavy, Každopádně pro případ, dejme tomu nějakých krátkodobých absencí, vidím oba jako ideální možnost, jak levou stranu pokrýt a nemyslím si, že je nutný přivádět novýho levýho beka. Maximálně nějakého úplně mladého kluka ve stylu... Prostě klidně ve stylu Robertsna. Jo? Robertson taky nepřišel jako nějaká velká hvězda, nepřišel sice ani jako 15-letý kluk, ale přišel jako hráč, který možná neměl ambice na základní sestavu, a podívejte se, co se z něj stalo. Takže klidně bych možná i přivítal nějakého hráče ve stylu buď Robertsna a nebo nějakého 18 letého 19 letého kluka, který do budoucna bude mít ambice se stát třeba číslem jedna. Ale zatím to podle mě není potřeba. Střed obrany je to už je ale jiný příběh. Samozřejmě číslo jedna je Van Dijk, momentálně nejlepší stoper na světě, což je fantastický základ ale stále se hledá parťák, který by pravidelně nastupoval vedle něj. V kádru je Matip, Lovren a Gomez, plus nově příchozí Vanderberg, který mu je ale pouze 17 a neočekává se, že by měl nastupovat pravidelně za první tým. Spíš bude postupně sbírat zkušenosti v pohárových zápasech, na druhou stranu jako nikdy nevíte, že jo? Ale proto jsem na tuhle pozici vybral tři stopery a respektive připravil tři varianty, který vám představím. První je Dream, teda hráč, který by si přál snad každý fanoušek Liverpoolu, ale tahle představa není příliš pravděpodobná. Konkrétně se jedná o Delikta, je sice pravda, že už se dohodl s Juventusem, ale Juve zatím nedokázal najít společnou říct a jak se ohledně ceny, takže je tady pořád šance, že nakonec půjde jinam a proč by se do toho nemohl vložit právě Liverpool, který stopera nutně potřebuje, navíc by vytvořili holandskou zeď společně s Van Dijkem tenhle přestup by je posunul hodně nahoru a myslím si, že kvalita kádru by se posunula klidně o level výše. Druhou variantou je hráč, jehož přestup je reálnější a konkrétně jsem vybral Ibrahima Konatého z Lipska. Jedná se teprve o 20 letého stopera, ve kterém ale vězí obrovský potenciál a přestože v Lipsku zatím odehrál pouze jednu sezónu, tak věřím, že právě Lipsko má jeden z nejlepších scoutingů, nebo jsem o tom dokonce přesvědčený, takže bych jeho volil jako dejme tomu, takovou ideální variantu, pokud se bavíme o těch reálných přestupech do středu obrany. Docela mě překvapuje, že o něm se prakticky vůbec nemluví, ale z mýho pohledu je to na standardně kvalitní obránce s velkou, velkou budoucností. A zároveň splňuje i ty rychlostní limity, protože Liverpool hraje hodně vysokou obranu, potřebuje rychlostní typy stoperu. a Konate je prostě jeden z nejrychlejších stoperů, takže z mýho pohledu by on byl jako ideální varianta, pokud by se nepodařilo delikt, což už nevypadá příliš nadějně. Třetí variantou je mladý z akademie, takže jsem vybral Gomeze, který sice začal kariéru v akademii Charltonu, ale v Liverpoolu začíná už čtvrtou sezónu a stále mu pouhých 22 let. Osobně nejsem ani proti Týhle třetí variantě, protože jsem přesvědčený, že má dostatečné kvality, aby nastupoval v základní sestavě Liverpoolu, pouze víc si otazník na jeho zdravím. Prakticky od doby, co přišel do Liverpoolu, tak je neustále zraněný. V první sezóně chyběl 8 měsíců kvůli nespecifikovanému poranění kolene, v další sezóně chyběl 5 měsíců kvůli zranění Achilovky, a v posledních dvou letech ho opakovaně trápil problém s Kotníkem a celkem kvůli zranění Kotníku za poslední dva roky vynechal dalších sedm měsíců. Prakticky teda rok a půl, nebo možná i víc, strávil pouze na Marotce a je otázka, zda se na takového hráče můžete spolehnout. Byl by to risk, ale je to taky jedna z možností, protože potenciál má obrovský a byla by škoda ho nevyužít. Každopádně z mýho osobního pohledu bych nějakého stopera koupil vedle Van dajka do základu a Gomez by byl pro mě jako varianta číslo 3. Neviděl bych v tom žádný problém. Matip jako varianta číslo 4 a Lovrena bych osobně prodal. Co se týče středu zálohy, tak zde bych do toho znova nějak extra nezasahoval. Trojice Fabinho, Keita, Vinaldum je podle mýho názoru naprosto ideální a vzhledem k tomu, že si hráči postupně zvykli takhle na Premier League, tak očekávám, že tahle trojice bude v příští sezóně v základní sestavě nejčastěji. Jo, ať už Fabinho nebo Keita, tak to pro ně byla první sezona, která byla trochu náročnější, ale myslím si, že postupně se usadili a v závěru sezóny už hráli více než dobře. Zároveň na lavici zůstává Henderson, který na nový pozici taky pookřál, no a dost možná by i on mohl zabojovat o základní sestavu a zapomínat nesmíme ani na trojici Lalana, Milner, Oxley, Chamberlain, takže tady bych se opravdu nebál o nedostatečnou šířku kádru. Sedm hráčů na tři posty je víc než dostatečný. V útoku je situace naprosto fantasticky pokrytá, co se týče základní sestavy. Z mého pohledu mají nejlepší ofenzivní trojici na světě, prostě trojzubec Salah, Firmino, Mané, může konkurovat absolutně každému týmu. Problém ale nastává v šířce kádru. Na lavičce zůstává Shakiri, který sice... Měl minulý rok určitý záblesky, ale stoprocentně se na ní spolehnout nedá. Přece jenom je to typologicky jiný hráč, chybí mu rychlost a, to je přesně to, v čem Salah s Manem vynikají. Takže styl Liverpoolu, pokud tam je šakery, se musí trošku upravit. A často se přecházelo buď na rozestavení 4-2-3-1 nebo 4-4-2. Navíc nebyl ani nějak extra produktivní, když ve 30 zápasech si v minulé sezóně připsal pouze 6 gólů a 5 asistencí. Na prvního náhradníka do křídelních prostorů to není úplně ideální statistika. Statistika. Osobně bych ho v týmu podržel, ale vidím jako nutnost přivízt ještě jedno křídlo, který bude prostě kvalitnější náhradou za dvojici Salah Mane. Znovu si teda ukážeme tři varianty a začneme Dream přestupem, což je pro většinu fanoušků Nikolas Pepe z Lille. Stále mu pouhých 24 let a v minulé sezóně ve 41 zápasech střelil fantastických 23 gólů a na dalších 12 přihrál. To jsou luxusní parádní čísla. A je sice pravda, že spoustu gólů střel z penalty, ale na jeho přínosu pro tým to nic extra nemění. On je přesně tím hráčem, který by Liverpool mohl posunout o level výše. Salah ani Maného nevytlačí, ale i pro ně by to byla mnohem větší konkurence a museli by bojovat o místo v základu. V neposlední řadě by to vytvořilo tlak na firmíň, protože nikdo neříká, že se Salah nemohl posunout do útoku a jeho místo by zaujímul právě Pepe. Byla by to teda ideální varianta i na šetření hráčů, protože Salah s Manem taky nemohou, nemůžou prostě hrát každý zápas. Reálnější variantou je příchod křídelníka Bormoutu Ryana Frasera. Skotský křídelník působí v Premier League už několik let, takže ligu zná dokonale. Stále je mu pouze 25 let, takže je v ideálním fotbalovém věku, podobně jako Pepe. A minulý rok zažil životní sezónu, když kromě 8 vstřelených gólů přidal také 15 asistencí a z toho 14 v Premier League. Lepší byl v tomhle ohledu pouze Eden Hazard, takže se okamžitě začal spekulovat o jeho odchodu do většího klubu, ať už se bavíme o Tottenhamu, Arsenalu a nebo z mýho pohledu by mohl být reálný přestup do Liverpoolu. Podobně jako Konaté, to není hráč, o kterém byste se dočetli v médiích, že by o ní Liverpool měl zájem. Je to pouze můj subjektivní pohled, že by se tam mohl hodit a on by nebyl nějak extra drahý. Takže za relativně i rozumnou cenu velice kvalitní hráč. No a poslední variantou na křídlu je mladík z akademie, 19-letý Ben Woodburn odchvanec klubu a hráč, který ho vychovala místní akademie. Minulou sezónu hostoval v Sheffield United, ale tohle hostování skončilo naprostým propadákem a tím myslím totální tragédií. V úvodních pěti zápasech sice nastoupil, ale nevstřelil žádný gol a nepřidal ani žádnou asistenci. Od té doby už nastoupil jenom dvakrát, jednou na 13 a podrý na 10 minut, no a zbytek sezóny nebyl ani jednou na lavičce. Prostě většinu zápasů byl na tribuně, několikrát byl dokonce s rezervním týmem Sheffieldu, což je doslova zahozený rok. V Liverpoolu jsem ho několikrát viděl v poháru a přišel mi jako šikovný, mladý a zajímavý talent, takže mu pořád věřím a dávám ho zde jako možnost hráče z akademie, přestože bych preferoval nákup ať už Frazera, a nebo samozřejmě v ideálním případě Pepeho. Vy se do komentářů můžete vyjádřit, kterýho z těchto hráčů byste chtěli vy, nebo zda byste si případně přáli třeba někoho jiného. Já vám tady ukážu svoji slíbenou ideální sestavu Liverpoolu, to je jako samozřejmě můj pohled, vy můžete mít jiný, klidně ho i taky můžete napsat do komentářů. A je to samozřejmě s tím, že ať už Pepe nebo Foster by byli na lavičce jako jeden z těch křídelníků a vidíte, že Liverpool toho nemusí příliš měnit. Mají extrémně kvalitní kádr, minulý rok zažili fantastickou sezonu a je to spíš o tom udržet ten kádr pohromadě, doplnit tam dva hráče, z mého pohledu stoper do základu, křídlo na lavičku a myslím si, že není nic extra co by Liverpool potřeboval nějakým způsobem měnit. Možná během sezóny se dostaneme k tomu, že třeba střední záložník, ale momentálně bych dal šanci hráčům, který tam mají a asi pro dnešek to bude všechno. Nezapomeňte nám hodit odběr na Gaming Zone. Protože, jak jsem říkal, natáčíme tam, chci říct pravidelně, ale začneme tam pomalinku něco přidávat a byla by škoda, kdyby vám to uteklo. Tak nám hojte odběr, odkaz máte v popisku a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.